Společnost Novavax mě oslovila už v červnu a její prezident mě navštívil 12.6. tady na úřadě vlády a informoval mě, že tato společnost, která má sídlo ve Spojených státech, koupila výrobní závod Praha Vaccine v Bohumili, v blízkosti Jevan, který disponuje nejmodernějším výrobním zařízením vysokou úrovní biologického zabezpečení na výrobu a testování vakcín a biologických látek. A dneska právě jsme ten závod navštívili. Musím říct, že jsem byl z té návštěvy velice potěšen, protože firma Novavax mi potvrdila, že zkrátka pokročila s vývojem, respektive s klinickým testováním vakcíny proti COVID-19. A tady je napsáno 14. srpna, že klíčová složka vakcíny se bude vyrábět v České republice. V moderním světě ty vakcíny se nepřipravují na jednom místě, protože mají celou řadu komponent. Ta nosná složka, která je důležitá pro to, aby se navodil imunitní systém a byla tady obranyschopnost, tak ta se právě bude připravovat v České republice. To znamená, je to povrchový protein, který vlastně bude umožňovat navození obranyschopnosti, protože naše tělo zareaguje na strukturu, kterou vlastně tímto způsobem poznalo a vytvoří protilátky. Potom, když tam přijde virus, tak rozliší tuhle povrchovou strukturu tohoto viru a zareaguje, takže se nenakazíme. Ten závod byl kompletně přebudován a v tuhle chvíli je to naprosto hypermoderní kapacita, která je schopna produkovat obrovské množství této očkovací látky a v podstatě, pokud je pravdou to, co oni říkali, tak by to byla až miliarda dávek ročně. Je to skutečně high-tech, je tam největší bezpečnost, můžu ubezpečit, že žádný vir tam není ani nikdy nebude, že se tam bude vyrábět vakcína. To, co je ale potřeba, aby ta vakcína byla dostatečně imunogenní, aby navodila odpověď víc než vlastně přirozený virus, tak to je adjuvans, což je látka, která zvyšuje imunitní odpověď toho organismu a ta se zřejmě bude vyrábět ve Švédsku a potom se ta vakcína bude vlastně dávat dohromady a tak vznikne finální produkt. V současné době probíhá celá řada klinických studií. My jsme byli dnes seznámeni s výsledky klinických studií, zejména z Austrálie, kde byla fáze 1. Ty výsledky byly velmi zajímavé a na základě toho ta vakcína postoupila do klinických studií fáze 2 a 3. Ty studie budou v řadě různých zemí, bude to ve Spojených státech, ve Velké Británii, ale ukazuje se, že to bude i v České republice. V České republice bude menší studie, která bude čítat zřejmě 300 dobrovolníků, která bude naopak sledovat, jaká je imunitní odpověď na tu vakcínu v různých kategoriích podle věku a jaká je bezpečnost té vakcíny. Pokud to řeknu velice jasně a stručně, vir tady máme, vir tady bude dlouho, až do momentu, když budeme mít vakcínu. Je to nepovinné, to očkování zaplatí stát samozřejmě, otázka, jak se k tomu lidi postaví, ale to už je zase jiný příběh.